5. Kategorie mladší junioři, čtvrtých až třetíků. Nastoupí na červenou Matoušek Martin, na modrou Zatloukal Radek. Připraví se Marko Cis Anton a Hach David. Ring číslo 2. Starší juniori, druhý až první kup. Kučera Filip, Holán Štefan, Suchý Martin, Jiřčic Matik, Jaroš Adam, Sedláček Štěpán, Duan Long Trin, Martin Bereš, Ondrej Papši. Ring číslo 2. Junior, older, male. Second first cup, Kučera Filip, Holán Štefan, Suchý Martin, Jiřčic Matik, Jaroš Adam, Sedláček Štěpán, Duan Long Trin, Martin Bereš, Ondrej Papši, ring číslo 2. Ring number 4, prepare. Here you go.